Pojďte se mnou uháčkovat tuhle krásnou vánoční dekoraci. Celá tahle ponožka je háčkovaná z babičiných čtverců a budete jich potřebovat dohromady 18. Já háčkuju z příze Nathana Cherry Berry, kterou zakoupíte pouze na Noezonu. Začneme háčkováním čtverců. Uděláme si magický kroužek a do něho 3 řetízková očka. 1, 2, 3. Budeme pokračovat tak, že uháčkujeme 2 dlouhé sloupky. Dlouhé sloupky se háčkují tak, že naberete přízi, vpíchnete do magického kroužku, přízi naberete, budete mít na háčku 3 očka, protáhnete 2, zbydou vám 2 očka a znovu protáhnete těmi 2. A to je dlouhý sloupek. Ve chvíli, kdy mám 2 dlouhé sloupky hotové, tak uháčkuji 2 řetízková očka a 3 dlouhé sloupky do magického kroužku. Takže 1, 2, 3. Znovu udělám 2 řetízková očka a opět 3 dlouhé sloupky. Znovu 2 řetízková očka a poslední 3 dlouhé sloupky do magického kroužku. Magický kroužek stáhnu a uháčkuji poslední 2 řetízková očka. A v tuto chvíli změním bílou barvu na červenou. Změním ji tím stylem, že vpíchnu do 3. řetízkového očka ze začátku řady. Můžete si je odpočítat 1, 2, 3 a vpíchnu do zadního očka. Připravím si červenou přízi a protáhnu ji oběmi očky. A v tuto chvíli budu háčkovat už jen tou červenou. Uháčkujeme si 4 řetízková očka a dále budeme háčkovat do mezery, která nám vznikla díky těm 2 řetízkovým očkům z předchozí řady. A do této mezery uháčkujeme 3 dlouhé sloupky. 1, 2, 3, 2 řetízková očka a do stejné mezery další 3 dlouhé sloupky. Takže 1, 2 a 3. Vznikne nám tím tedy první roh toho babičina čtverce. Nyní si uháčkujeme 1 řetízkové očko a zopakujeme celý postup do další mezery, tedy 3 dlouhé sloupky, 1, 2, 3, 2 řetízková očka a další 3 sloupky do stejné mezery. 1, 2, 3. A takhle budeme pokračovat až na konec celého toho čtverce. Na konci uháčkujeme do mezery opět 3 dlouhé sloupky. První, druhý, třetí, 2 řetízková očka a teďko uháčkujeme pouze 2 dlouhé sloupky, takže první a druhý. Ten třetí nám totiž nahrazují ty řetízková očka, která jsme dělali na začátku řady. Celý čtverec ukončíme tím, že vpíchneme do 3. řetízkového očka z začátku. Nabereme přízi a protáhneme. Uděláme pevné očko. A následně všechny čtverce začistíme. Já to dělám tak, že si protáhnu tu přízi takhle dozadu. Sundám ze všech konců tady ty malé chloupky a všechny konce zavážu. Když máme všech 18 čtverců, tak je prostě jenom poskládáme do tvaru, který chceme. Ty boční takhle překládám a takhle už by měla vypadat naše ponožka. Sešívám normální bavlnkou, akorát nějak jako ve stejném odstínu, protože těma žinelkama se zase úplně dobře nepřešívá. A přešívám tím stylem, že nabírám pouze zadní očka. Takže vpíchnu do zadního očka na jedné straně, na druhé straně a protáhnu. Takhle udělám až do konce, vždycky do zadního očka a protáhnu. Potom už tu přízi jenom stáhnu a ono vznikne takový jako neviditelný sešití. No a v tuhle chvíli už prostě jenom sešijeme všechny čtverce k sobě. Když máme sešito, tak přetočíme celou ponožku na ruby.
tuto chvíli budeme háčkovat lem ponožky. Vpíchnu do otvoru, kde chci lem začít, protáhnu si přízy, udělám si očko a uháčkuju tolik oček, kolik chci mít vlastně dlouhý ten lem. Já mám uháčkováno 14 řetízkových oček. Dále budete pokračovat tím, že vpíchnete do druhého očka od háčku a uháčkujete 13 krátkých sloupků. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 a 13. Když už jsme takhle na konci, tak oháčkujeme pevné očko do 2 následujících oček. Tedy jedno pevné očko, druhé pevné očko. Vpíchnete, naberete a protáhnete. Celou práci si otočím a háčkuju 13 krátkých sloupků zase na konec této řady. A celou řadu háčkujeme pouze do zadního očka. V tu chvíli uháčkuji jedno řetízkové očko a otočím práci. Háčkuju zase 13 krátkých sloupků zpátky. Takto budeme opakovat 13 krátkých sloupků do zadní nitky, dokud neuháčkujeme celý lem. Na konci tedy znova řetízkové očko, první krátký sloupek, druhý sloupek, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý, 11., 12. a 13. A znovu jedno pevné očko do 2 následujících oček. Přízy si ustřihneme a celý ten lem vlastně takhle sešijem jenom k sobě. Přízy si znovu očistím a zavážu. Když už máme hotovo, tak otočíme ponožku zase zpátky, ohrneme lem a máme hotovo. Já vám přeji příjemné háčkování a nezapomeňte nás sledovat na našem Instagramu.